vítejte u dalšího videa. Dneska, jelikož už je konec roku, tak jsem si pro vás připravila jako úplně poslední video roku 2015 mé nejoblíbenější výrobky za tento rok. Takhle prostě krabici se všema věcma, takže to nebude nějak uspořádaný. Jen dopředu můžu říct, že jsou to všechno kosmetické výrobky, dekorativní a pečující kosmetiky, takže se máte na co těšit. A jak se tak znám, tak to video bude taky pěkně dlouhý, takže doufám, asi bude dobrý vzít si něco dobrýho na svačinu, nějaký pití kafe. Takže jako první jsem vybrala tekutý latex. Jestli jste začali sledovat můj blog nebo můj YouTube kanál až teď, tak to možná nevíte, ale prakticky takový ten velký rozvoj mého blogu a toho YouTube kanálu byl právě s příchodem Halloweenu a halloweenských make-upů a líčení. Já jsem se prostě rozhodla, jelikož mě to hrozně baví a chtěla jsem zjistit, jak se to vlastně dělá správně s tím latexem, tak jsem si koupila tekutý latex, protože spousta těch speciálních efektů a líčení takových těch už pokročilejších, tak se dělá právě s tekutým latexem. Je to vlastně takový, dá se říct, lepidlo. Hodně to připomíná lepidlo na řasy. Samozřejmě je to silnější a nehodí se to do očí. To je hlavně první věc. Nemusíte používat tekutý latex, abyste dělali make-up, speciální efekty make-upový, ale s tím latexem je to přece jenom lepší. Já jsem si úplně jako prvně koupila malinkatý balení a pak, jelikož jsem dělala víc a víc těch masek, tak jsem si pokoupila tohle veliký balení. To je tuším 300 ml, 500 ml, takže půl litru. Stálo to 350 Kč, tuším, na webových stránkách liquidlatex.cz. Ale dá se koupit víceméně kdekoliv. Ono, když dáte do hledávače tekutý latex, tak to je, myslím, první stránka, co vám vyběhne. Co se toho týče pořád ještě těch halloweenských líčení, tak je tahle ta paletka. Zase, pokud už sledujete YouTube kanál nebo blog další dobu, tak už nebudu se kolem toho rozplývat, protože už jsem kolem toho řekla hodně. Je to teda paletka 12 krémových barev na obličej. Já jsem je koupila na eBay za tuším asi 200 korun necelých. Obsahuje 12 základních barev, které můžete různě míchat společně. Vidíte, že to bílá už je chudáček trošku vypatlaná, hlavně jsou takový špinavý. Poznáte prostě, že nekecám, že to fakt používám ráda. A zase používala jsem je hlavně na ty líčení halloweenských make-upů a masek, právě protože na to použijete ty barvy nejlépe. Dekorativní kosmetiky a pomůcek pro dekorativní kosmetiku, tak pro letošek jsem začala hodně moc používat tady ty houbičky. Někdo tomu říká, kdybych si tak vzpomněla, jak oni tomu říkají, ten oficiální beauty blender. Takže někdo tomu říká beauty blender, protože ten oficiální produkt, který vlastně potom všichni ty značky napodobují, tak je beauty blender. Ten je mnohem menší, je růžový, ale já jsem ho teda v ruce nikdy neměla, protože on stojí přes 200 a já si myslím, že je až skoro hříšný dávat tolik peněz za obyčejnou houbičku. Já jsem našla dobrý dup, tak je v DM drogerii, ten má tu stejnou velikost i barvu. Ten sice demo mám, ale tak strašně špinavý, že jsem se bála vám ho ukázat na video, takže se musíte spokojit s tím. Hle, ty jsou z eBaye, jsou větší než ten klasický beauty blender, třeba nevím k obličeji, když to přirovnám. Mně to nevadí a hlavně tahle ta houbička na eBaye stojí 17 nebo 19 korun. Beauty blender, pokud vím, stojí přes 200. V DM-ku ten dup toho beauty blenderu stojí 120 korun. I to už je dost. Já jsem si ho koupila na zkoušku. Prej se hodně tomu klasickým beauty blenderu podobá. I tak pořád si myslím, že za houbičku je to 120 korun hodně. Myslím si, že pokud chcete ty houbičky používat, nemusíte investovat 200 za beauty blenderem, protože je to beauty blender. Můžete si najít jakoukoliv jinou značku, která je má třeba levnější, a nebo pokud se nebojíte nakupovat v zahraničí, tak klidně prostě nebojte se vzít za těch 17 korun houbičku. Můžete si jich koupit 10 za tu cenu těch beauty blenderů. Takže i kdybyste je přeženuto použili jednou, tak prostě se vám to pořád vyplatí. Když už jsem nakousla pomůcky pro líčení, tak se nemůžu zapomenout na moje nejoblíbenější štětce, který mám. Jsou to štětce od firmy Real Technique.
Tak tady ta značka Real Technique tak spolupracuje s britskými sestrami, které si na YouTube říkají Pixie Woo. Oni mají dlouholeté zkušenosti s make-upem, s líčením, vlastní i školu make-upu. Ty štětce, já mám vlastně 4 štětce, on jich mají samozřejmě mnohem víc. Já mám tyto z řady těch základních na obličej. Úplně první, co jsem si koupila, tak byl tenhle stippling brush. A to je vlastně štětec. To je vlastně štětec na obličej. Díky tomu, že má vlastně jakoby dva druhy těch jednotlivých vláken, tak se pěkně prostě na obličej dostane ten produkt a máte krásný ten finish bez toho, že by tam byly čárky nebo tak. Potom jsem si koupila tenhle ten štětec. Ten je Expert Face Brush. A ten je takovýhle kulatý, taky jakoby z dvou vláken, ale oni jsou to vlastně jedny vlákna, které jsou na konci bílý. A všechny tyhle ty štětce Real Technique tak jsou umělý, takže pokud neholdujete přírodním štětcům, tak je to něco pro vás. Navíc ty umělá vlákna se strašně dobře umývají ze všeho. A zvlášť u těch štětců na make-up a na pudr, na tvářenku, tak určitě bych doporučila spíš umělé štětce než přírodní, protože jinak to z toho nedostanete. Takže to byl můj druhý a ten teď momentálně používám do umření, protože pracuje se s ním ještě líp než s tím původním stippling brushem. Krásně prostě zase krouživými pohyby a dostanete ten produkt pěkně prostě rovnoměrně do obličeje nebo do pleti, nemáte tam žádné čárky nebo něco a ani to nedělá moc velkou vrstvu, můžete pěkně jakoby přidávat další, pokud máte pocit, že to nestačí, ale v drtivé většině mě stačí prostě jedna vrstva pěkně rozmazat po celém obličeji a je fakt nádherný. Pak jsem si koupila Powder Brush, což je vlastně ještě teď na pudr, hrozně veliký, ono to já mám poměrně velký obličí, tak to nějak není poznat, ale je to fakt velký, hunětý, hrozně měkonký štětec na pudr a zase taky je z umělých vláken a jelikož je hodně široký, je teda špinavý, omlouvám se, tak se s ním dobře pracuje, nepotřebujete moc produktu, krásně aplikuje ten pudr. A já jsem s ním strašně spokojená. A jako poslední štětec, co jsem si kupovala, tak byl Blush Brush, což je vlastně štětec na tvářenku. On je takový zvláštní vytvarovaný do kapky, dá se říct. Ty je taky strašlivě měkonký. Oni všechny ty štětce vůbec od nich jsou hrozně měkký, ale tady u těch na ty pudry je toho zvlášť znát. A i přesto, že už je mám rozhodně víc jak rok, ty původní už přes 2 roky, 100%, možná dokonce 3 roky, tak jsou pořád jak nové. Díky tomu, že má tenhle ten blush brush takový tvar, tak vlastně on se nanese ten výrobek hlavně tady na tu špičku a tím zbytkem se krásně rozetře dostracena, takže tam nemáte čáru, která by byla hnusná a není absolutně žádný problém to aplikovat přesně kvůli té špičce, že se trefíte přesně tam, kam potřebujete, ale díky těm ostatním chloupkům kolem dokola ho krásně rozetře. Kolik stojí ty štětce? Tenhle ten štětec to stojí tuším 400 a tady tyhle ty menší stojí něco přes 350 korun. Mám ten pocit. Já si nejsem úplně 100% jistá, po případě stejně odkazy na všechny výrobky budou zase v popisku, takže já tam dám odkaz přímo na stránky českého e-shopu Real Technique, tam to bude vidět, ale tuším, že do 400 se za každý ten štětec dostanete, což se vám může zdát hodně, jako není to malá částka, jsou štětce mnohem dražší, musím upozornit, tohle to nejsou žádný top štětce a vím, že spousta vizážistů by se na to možná koukala přes prsty, že to není nějak extra kvalitní štětec. Nicméně si myslím, že za tu cenu je určitě hodně kvalitní ten štětec. Čovací přípravek na oči. Tenhle ta varianta je i na voděodolný make-up. Já ji používám asi nejčastěji. Mám i ten normální na ten nevoděodolný a tenhle ten používám mnohem častěji. Je to vlastně jakoby mléko. Je to klasicky balení a je to vlastně ta konzistence je mléko, já dávám na tamponek a prostě odličíte oko.
Já jsem ho už kupovala minimálně dvakrát, používám ho už několik let, i na blogu jsem o něm psala recenzi. Upřímně, zkusila jsem už taky několik značek odličovačů očí a tenhle byl prostě nejlepší. Měla jsem i ten dvoufázový od nich a tady to mléko mi přijde možná trošku lepší. Mně se hrozně na tom líbí to, že nemusíte nijak absolutně nějak dřít nebo prostě jezdit furt dokola. Fakt stačí to nanést, dát to na to oko, nechat to tam 3-4 vteřiny a pak to setřete a zjistíte, že prostě všechno jde dolů úplně. Jo, takže a řasenka, to vůbec, jakože byste museli dřít, abyste z toho dostali, to vůbec není to. Stačí prostě jednou, dvakrát přejet a máte to odličení, takže to můžu rozhodně doporučit. A ta cena je tuším něco přes stovku, ale vydrží vám to strašně dlouho, ten odličovač. A za tu cenu to rozhodně stojí tenhle ten. Tím zpátky k dekorativní kosmetice. Tak tady mám jeden pudr. Je to kompaktní pudr od Rimmel, Stay Matte. Tenhle ten je zrovna nový, takže to neberte jako tak, že jsem ho nikdy nepoužila. Tohle už je druhý balení, co jsem si koupila během minulého roku. Já jsem na ně narazila víceméně náhodou, když jsem potřebovala transparentní pudr. Je to teda v odstínu 001 Transparent. Abyste viděli. Transparentní znamená, že už nemá žádné zabarvení, ačkoliv v tom balení to vypadá jako, že je vlastně jako tělový barvy, tak na obličeji nezůstává žádný odstín. Takže se hodí pro všechny odstíny barev pleti, jak už, když už jste hodně světlý, tak i tmavý. Samozřejmě prodává se i v klasických odstínech, tmavších, světlejších, takže si můžete vybrat podle toho, jak chcete, ale ten transparentní je podle mě nejuniverzálnější. No totiž, když použijete klasický pudr, tady už má barvu, tak vám může změnit odstín podkladového krému. A může se vám stát, že třeba podkladový krém odstín máte dobře zvolený na obličení, ale jakmile použijete ten pudr, který ještě má svoji barvu, tak už se může stát, že vám to nebude sadit s odstínem obličeje, bude to vypadat blbě. Takže ten transparentní si myslím, že je vždycky nejlepší volbou. Mám tu ještě jednu paletku. Tentokrát je to paletka, ona je strašně špinavá, omlouvám se. Paletka očních stínů 12. Je to zase takový ten levný dup Urban Decay The Naked. Tuším, že tyhle to je ta Naked 2. Je to od firmy Makeup Academy. Mám ji už hodně dlouho, tak jak vidíte, je hodně už jako poškrábaný ten obal a tak, takže je vidět, že je hodně používám. Je ty stíny už jsou takový hodně jetý. Je to vlastně 12 přírozených nude odstínů na oči. Téměř všechny, kromě tady toho a tady toho, tak jsou, a černýho samozřejmě, jsou se třpítivým šimrem, to je vidět i na tom videu. Ta paletka se jmenuje Undress Me Too. Takhle můžu ukázat na to. A já teda nemám Urban Decay paletku, protože je strašně drahá na můj vkus a na můj rozpočet. Ale tahle paletka, tvrdili na internetu, už vlastně podle recenzí při srovnání je velice podobná a stojí vlastně pětinu. Protože stojí asi 250 korun, zatímco ta od Urban Decay tuším stojí tisícovku. Něco přes tisíc, možná 1500, nejsem si jistá. Pigmentace je moc pěkná, trošku teda práší, jak bylo vidět, že ta paletka je trošku špinavá, ale nepadají pod oči ani že by nevydrželi, neslévají se do vrásek. Ta kvalita je za tu cenu si myslím hodně dobrá, takže můžu doporučit. Já doufám, že ještě prodávají, protože já už ji mám taky asi 2 roky, ale myslím si, že nebude snad tak velký problém ji sehnat. Takže tahle ta Makeup Academy Andres Me Too paleta 12 stínů. Ještě zůstanu u očí chvilku a seznámím vás s touhle fixou, nebo jsou to černé linky na oči ve fixe. Je ta fixa je hodně tenouká, což se mi právě líbí. Je to od firmy Rimmel. Jmenuje se Scandalize Precision Micro Eyeliner. Je tato verze, jsem zjistila, že je voděodolná. To bude asi ten důvod, proč se tak dobře drží, ani jsem o tom nevěděla, že je voděodolná. Ty oční linky ve fixe, tak si myslím, že letos byly velký hit, protože snad všechny firmy s tím vyběhly. Já jsem měla, nebo mám od Dermacolu, mám tuhletu od Rimmel a mám od Oriflame. A upřímně, tady to od toho Rimmel je asi nejlepší. Sahám pro ní minimálně nejčastěji a během toho roku 2015 jsem používala nejčastěji. Já jsem vždycky byla velkým zastáncem gelových linek, protože samozřejmě krásně vydrželi. A ta linka byla opravdu ostrá a pěkná, co jsem chtěla, tak jak jsem potřebovala.
Ale jelikož moje gelové linky velice rychle vyschly a hlavně na to potřebujete trošku času, než to namalujete, tak jsem zkusila tu verzi ve fixy a i když jsem tomu začátku moc nevěřila, tak to jde úplně krásně. A vzhledem k tomu, že to je vlastně jako tuška nebo jako fixa, je to fixa, tak s tím se maluje úplně jednoduše a zvládne to každý. Jako poslední, tak tady mám tři výrobky, ale jsou to dvě různé značky výrobku na rty. Momentálně mám jeden na rtech, ale to není skoro znát, protože jsou to tyto rtěnky od Oriflame z řady Color Drop. Já si myslím, že víc než rtěnka jsou tyhle ty výrobky pigmentované balzámy na rty. Tohle je jeden z nich, odstín Rose Elixir, ten mám právě na rtech. A tady ten druhý odstín, ten jsem si koupila na podzim. Ten je tmavě, on tady na videu to vypadá moc červeně, on má hnědý podtón a jmenuje se Brown Fusion. Takže mám oba dva, já vám je schválně dám takhle na ruku, abyste viděli, i přesto, že jsou to podle mého názoru, samozřejmě oficiálně je to rtěnka, ale podle mého názoru jsou to spíš balzámy, jsou moc pěkně pigmentovaný a díky tomu, že právě jsou, tahle to je ta Rose Elixir a to je Brown Fusion. Je vidět, že ta Brown Fusion má takový hnědý podtón, ale už jak na té ruce je vidět, že se to hodně leskne, je to prostě hydratační. Takže je to opravdu podle mého názoru spíš balzám. Strašně pěkně voní, nedokážu to k ničemu přirovnat, ale je hrozně příjemný, i na rtech je to příjemný, nemáte pocit, že máte nějakou vrstvu. A jako úplně poslední, oblíbený výrobek z roku 2015, je možná trošku předčasný ho označit za oblíbený výrobek roku, když jsem si ho koupila až na podzim, ale snad to nebude vadit. Já jsem tam prostě musela do toho dát nějakou rtěnku červenou nebo tmavě červenou, protože hrozně ráda nosím tmavé rty. Vybrala jsem tuhle rtěnku od Rimmel. Je to z řady, když spolupracovali s Kate Moss. Je to odstín 107. A je to tmavě červená, hodně tmavě červená rtěnka, dávám ji tady, jo, tady tato, má takový vínový podtón, měla jsem ji na Vánoce a kdykoliv jsem chtěla mít tmavé rty, tak jsem vždycky sáhla tady po ty rtěnce, i přesto, že mám minimálně ještě dalších 4-5 červených, tmavých červených odstínů, tak vždycky jsem sáhla tady po té. Což jsem si říkala, že je takový dobrý signál k tomu, že bude mezi mýma oblíbenýma za rok 2015, i když chudáček neměla moc času, aby se mezi ně prodrala. Takže to byly všechny výrobky, které jsem si oblíbila během roku 2015. Já doufám, že se vám video líbilo. Já jsem se snažila vybrat jenom dekorativní a pečující kosmetiku, protože kdybych vybrala i nějaké obecné věci, jako jsou knížky, filmy, seriály, tak tady budeme ještě asi týden sedět spolu. A to jsem vás nechtěla nudit, takže jsem to nechala jen na oblíbenou kosmetiku. A já bych vám chtěla popřát do nového roku 2016 spoustu lásky, přátel, podpory rodiny, klidně i nějakého nového partnera, pokud chcete, hodně štěstí, hodně zdraví samozřejmě a doufám, že se budeme vídat tady na YouTube kanálu a na mém blogu i v roce 2016. Já budu moc ráda, pokud se tak stane a můžete se těšit každou neděli na nový článek na blogu a každou středu na nové video tady na YouTube kanálu. Já vám přeji krásný den, přeji vám krásný zbytek roku 2015, dávejte na sebe pozor. A my se spolu uvidíme znovu v roce 2016. Mějte se krásně, nashledanou a ahoj!